Takže já všichni zdravím do dalšího pokračování u hry 7 mágů. Takže dáme si tady load a hrneme se na to. Takže kde jsme skončili? Skončili jsme tím, že jsme si koupili kouzlo. Já bych ho nejradši vyzkoušel hned, ale bohužel... Nech se tady čarovat, to někdo tady neto, to to nezmlátil, nebo je to nějaká ostráha. A tady. To je ono. A my to jako nemůžeme použít. A tady to můžeme použít? Jo, to můžeme použít. Ty vole, já jsem, že jsem někoho nezranil. Jako někdo po mně určitě půjde, ne? Dobrý. No. Teď je tady asi otázka, co máme dělat. Tady je asi ten východ, to bude ten, jak se to jmenuje, jo počka, to je východ ven. Wow, my jdeme ven. Lidi, jdeme ven. Nice. Jsem zvědavý, co tam bude. Třeba se venku budou to dát zabít nějaký nepřátelé, tam si děláme prachy, koupíme si tam tu hůl a budem sundávat úplně všechno. Ale chtěl by si to ještě nějaký ty další členy družiny najmout. Jste jako podezřelé hryzlo. Lidi, to se mi nelíbí. Neodpovídá. Aha, takže si to pustíme znova. Takže první crash máme za sebou. Protože to máme všechno sejnutý, jo, to by bylo blbý. OK, takže my si dáme zase mapičku, přesuneme sem. Ty jo, neříkejte, že mám nějakou chybu hry. Ne, nemám, dobrý. Wow! Jsme v nějakém lese. Super. Pojď, čekám, že tady na mě vyskočí nějaká příšera. Jezdím takovýma driftama, ty jo, mezi tím. A vypadá to, že tady zatím nějaký klidný. Až moc klidný, to se mně nelíbí. OK. A je tady první nějaký rozdvojení. A ještě jsem přemýšlel, ono možná bude lepší si kupovat ty kouzla. Kupovat si kouzla, než kupovat tu hůl. Když nevím, no. Tam zase přidá sílu magie. Nevím, uvidíme. Aha, tady máme zase zpátky kód, kterým já nechci. To je nějaká tady ta... Ukazatel, jedna šipka viditelně chybí. Je, že tam není nic napsaný nikde. OK, no, takže si vydáme třeba tudy, uvidíme kam dolezeme. Každopádně bychom si měli dát bacha, protože co nevidíte, tady určitě bude nějaký nepřítel. A doufám, že už to bude nějaký nepřítel, nějaký silnější. Já jsem chuť si pořádně zabojovat. Kurňa, to je jak procházka parkem, já chci bojovat a ne tady to. Ale hele, už tady jdeme přes most, tady to bude blbý. Jenom něco vyleze. Jenom jsem to dořekl, kámo, to mi vypadá silně. Oj. Ne. Oh. Ty krásu, mě sundal polovinu životu lidi. Abych nejradši utek, ale tomu asi neutečeme. Ach jo. Proč nemůžeme seslat to kouzlo? Tady to vodní. Ty krávo, ty nás dojebe. Lidi. Já jsem to chtěl zahodit. To je fail. Já to chtěl zahodit. Místo toho, abych to skonzumoval, no tak to je výborný. OK, takže... Troll. Troll je nějako těžký. Mě zajímá, kolik má životu, a ještě mě zajímá, tady se dá nějako... Jo, to jsem chtěl. Musíme jít mága a musíme najít tupé střelné oheň voda. Takže počkat. Ledový útok. Ledová pěst způsobí zranění v žeblu vody. Aha, zranění v živlu vody, jo takhle. Postavě na políčku před mágem. Zranění v živlu vody v postavě před mágem. Jsme kvůli určitě velikost to zranění. Jo takhle, takže my můžeme útočit jenom zranění v živlu vody. Takže když na nás půjde jenom nějaký vodní živel, tak mu můžeme ublížit. Ty vole, tak to je blbý. Počkej, já si ještě přečtu ten oheň. Myšle prvně při ohně v okolí, která postupně způsobí následující zranění v živlu ohně.
Že koukám, ono možná bylo předtím lepší se naučit tu magii vody, ale vylepšit si tu magii. Magii. Čekejte, jak se to jmenuje? Magii ohně. Škoda, že to nemám uložený tak, že by jsem si to loadnul a naučil se tu magii ohně. To je škoda, sakra. Takže z toho plánu ponaučím, že si musím dělat ty savey nějakou inteligentnější. Já zkusím jít tudy, aby se nepotkal z toho trola. Ježiš, my bychom s těma lektvarama asi dali. No, zkusíme. On možná nám něco dropne, něco dobrýho. Tak uvidíme. Že hlavně je normálně používat lektvary a ne tak zbrkle jako já, že jsem ho chtěl vyhodit místo toho, aby ho skonzumoval. Ježiš, ono se nám to asi bude počítat jako tah. No, uvidíme. Každopádně uvidíme. Tam je nevýhoda, že ten troll vlastně se objeví hned těsně před náma. Kdyby vlastně se objevil teďka, kdyby teď on vylez, tak já můžu ještě prostě z dálky na něj útočit, ale jakmile on se objeví teď, tak prostě já nemám zase takovou šanci. Oh, mě dal ještě kritik. No to mě. Nové kolo, aha, takže my se budeme moc takhle, jakože do Aleluja. Uživu. No, já mu dám 9 jenom. Mě praští. Já se lida zase vyhýluju, moment. Tady. Ještě chvíliček. Aha, a oni zase praští a já se tam vyhýluju a oni zase praští. Jajajaj. Tady bych se mu zabil. Ani náhodou. Ajaj. Já chci pryč. Takže tady to je vysoce nestrategické. Co teď? Teda nejít za tím trolem. Nejít za tím trolem, ale jít. Co je tady? Takhle, tady nic není. No, on tam vlastně není jediná, co za tím trolem. My zkusíme jít tudy. Nepůjdeme za trolem, ale odbočíme doprava na těch šipkách. My jsme si předtím vlastně řekli, že jen tak zkusíme, že jestli se půjde dát léčit. To by právě bylo dobré, kdyby jsme už měli aspoň jednoho člena navíc. Kdyby jsme měli jednoho člena navíc, tak ten jeden by mohl léčit toho dalšího, že jo? A ten další by mohl, že jo, normálně útočit. Ajaj, to co tady je. To je nějaký dungeon. Ledový dungeon, oh, sakra. To právě zajímavě. A já tuším, jestli ten ledový dungeon není na mě moc silný. Mou tady dokonce hoří oheň. Ty krásu, to je nice. Ledový dungeon, no ty krásu. Já to nechci zakřiknout, ale zatím tady není nic. Něco by nás ohrožovalo. Teďko tady vyleze, ne? Teď to tady vyleze, koukejte. Hop. Se takhle prohlídnu všechno. Ať se ještě tak můžu rychle přesouvat. To je postava, lidi. A já se bojím, že tady něco udělám. A ty všechny postavy, co jsou tady takhle hezky zamražený, tak na mě vylezou. Já to úplně čekám. Totálka to čekám. A nebo tady budeme mít nějaký úkol. A ty postavy obživnou až v tom úkolu. Protože teď se tady nic nehejbe, nic se neděje. On se je cesta zpátky. Já něco schválně zkusit. Tady je taky zamražená postava, jo? Je to vidět, že tady se to asi rozpadne potom. Já zkusím podržet. Půjdu teda dál o něco. Ha! Hele, hele, hele. A do řití. A myslím, že to ledový kouzlo. Musím ještě předtím. Aha, on si ke mně dojde. Ty krávo. Ten bude asi silný, co? Já to ledový kouzlo nemůžu aplikovat.
Ono mě působí strašně děsivě, jak klepe tím oučům, čum, tak mě dá na ránu. Aha, ještě můžu furt kouzit. Teď mě sundá. Ty krávo. OK, takže ledový království necháme na potom. ty kráso, ty jsme dostali klepec jak svině. OK, půjdeme zpátky do toho hradu. A co teď? Každopádně už máme minus ty prachy, takže to kouzlo, máme už to pro, my to nemáme ještě pro to, pro jedince. Nějaký věštění z koule. Mlha, kamení, kosti, ryby, cože? Měl to v oblacích věž pod zemí. Se ulevilo. nebuďte zmatení. Ti lehko řekne. Skutečně? A to je báječné, vy umíte dopravit přijde budoucnost? Ani ne, proč? A říkal jste přece, že toho budoucnost vědět nechcete. Že ne? A, jsem zvědavý, co mi na to poví. Co s tím jenom potíže, tak jednou znáte svoji budoucnost, snažíte si ji změnit. To je pravda, no. A jak se jednou začnete rýpat v budoucnosti, vždycky nakonec zjistíte, že se kopete do vlastního zadku. A jak tedy víte, proč jsem tu? Jako všichni prospektoři. My jsme teda vedle, milá normální prospektor a navíc. Chcete vědět, kde jsou na ostrově kouzla a jaká kouzla to jsou? To je přesný, to chci. Tohle všechno fakt víte? Nevím, ale mohu to zjistit znovu a znovu se mění, protože se umírají, věci jsou v pohybu. Žilová kouzla, kde jsou manévry, jaká všechna kouzla se ostrově nachází. Takže dobrý, to si zase tak nepotřebujeme vědět tady to. Já bych potřeboval, dejme tomu nějaký úkol. U něco prostě... Počkat, tady jsem byl, že jo? Tady je ten... Jo, je to také... Jo, počkat, tady se dá ještě vybrat. Ale tady je drahý jak svině. Všechno tady je drahý, prostě tady si to vybereme. Počkat. Jo, nic. Byla hodnota asi. Tady je nějaký kovář. Ty vole. Ale já nechci, já chci prostě kouzlet jenom, já nechci být jako že ten. Tady je hospoda. Tady je nějaký magie, nejdeli jsme někom? Pes. Já nevím, co to je furt ten pes. Přijď znovu tam dolů. Jak je libo, pokud si tam dole tak líbí? Pomilování. Jo, aha, po uzavřeném dialogu. OK. Musíme jako zjistit, co máme dělat s tou tou. Já tady vlastně už můžu se rychle pohybovat. Musíme jako zjistit, co dělat s tou blbou tou, jak se jmenuje. S těma náhrobkama, tak aby se nám to otevřelo. Počkat. Teď mě napadlo, mě tady bliká ten, dobrý. Teď mě napadlo, jestli by šlo... Počkejte, ale tady furt máte tady to. Jako kdyby jsme si dostali nějakou za tu zeď a otevřeli, tak tady to posuneme. Takže to dává smysl. A my, hele, co je tady to? Ou, sakra, já už to mám. No jasně, počkat, jak to bylo vlastně, počkejte. Já si musím zprovoznit ten první a ten levej, že ano. Levej není. Budeš vanda, takže to bylo někde tam. Bylo někde tady, že jo, tak tam hezky přesuneme. Tuším, že to bylo takhle. Ale ten levej teďko nevím. To je pár kroků, mě to nechce. Třu tady. A tady by měl být nějaký ten? Jo, aha, tady je tady ta. Oh, sakra, já na to přijdu dokonce. Wow. Takže jdeme na to. Tady potřebujeme nějakou posunu, já to zkusím takhle random. Toho maga. Tardovanýho. Tady to se nezavřelo, tady to se zavřelo. A tady to vzadu se zavřelo. Takže přesně to, co nepotřebuji. Takže počkat. Tady jsme to měli.
Tady jsme to měli, takže můžeme zkusit střed. Kam koukám? Střed, takže takhle. A takhle. A tady to, aby se to nějak hejbalo. To posuneme třeba sem. Tady jsme myslím, že nebyli, jsme byli tam vzadu. Zase se tam přesuneme. Ty se tam zavřeli dvě prostředí. OK. To je v pohodě. Mně nevadí. To znamená, že to můžeme posunout kam ještě? Sem? A nebo ještě sem, to jsem to taky neměl. Čekejte, já to teďka zkouknu. To je v to nějaký vůbec jakože pořádek, nebo je to čistě náhodný? Čekat, když jsme měli tady ty... Nebo ne, když jsme měli tady ty, tak se uzavřela tady ta a tady ta. Když máme tady ty, tak se uzavřely tady ty. To je divný. Zkusíme teda schválně sem a sem a se zavřou tady ty. Jestli to je jakože fakt takhle... Jestli to má prostě nějaký ten význam, nebo abych to řekl. Že jsme to neměli na středu, nebo ne, vlastně na středu jsme to. Počkat, vlastně tady ten potřebujeme ten první, to bylo někde tady. Takže uvidíme. Hele, paráda. Ale bohužel tady to ještě, takže ten jeden, tady ten už nebudeme měnit, tady ten. Ale musíme si to zkusíme tady to dostat sem. Kde jsme byli? Tady jsme byli. Až jsme byli tady možná. Ty jsi dokonce viděl, jak se to hezky zavírá. OK, tady jsme byli. Pošoupnu zadkem a bokem. OK, ježiš, jsem udělal tady. Tak mě neštvi. Která ty seš? Než třeba... To jsme zkoušeli? Jsme museli zkoušet, tak přece. Že bych ji nevyzkoušel ještě. No opravdu, já jsem ji ještě nevyzkoušel. Jsem to otevře za zádama. Paráda. Teď musím zase zavřít tady tu. Jsem zase nespomínám, která to byla. Tuším tady ta, uvidíme, zkusíme to. Ale. Dáme to takhle. Vlastně mu nestačí dělat takhle a tady to znovu vrátit na zpátek. Pohoda. Tady to sice je zavřená. A teď jsem tady... Jak... Jo, jsem tady to nezasunul sem. Tak, teď uvidíte, že to je už pohoda. Jo. OK. Ty jo, na pána! A já jsem se s ním v první díle tyho trápil jak blázen. Něco chodí, kurva. No, líbí se mi to. Čekaj. Jak to bude ikon vypadat? Musím teď komu... Hele, neukazuje to náhodou, který jsou... Ne, neukazuje nic. Aha, teď se nám to zavřelo takhle pěkně, jo. Teď se nám to zavřelo takhle. Zkusím to všechno posunout o jedno, jestli se nám zavře tak. Zkusím to všechno posunout prostě o takhle jeden sloupec. Jestli to opravdu má nějaký ten smysl na tu sloupnost. Jo, má, aha. OK. Takže už to máme vyřešené, že stačí, že takhle vyrovnáme do té jedné roviny a může mít spát klidně. OK, tady to hezky dnes pošoupneme. A tady to sem, já jsem právě že byl zmatený, nevěděl jsem, jestli ty políčka tady, kde to posouváme, jsou čistě náhodný, anebo jestli to má fakt nějaký význam, jako sloupnost a dobrý. A tady je tady bacha, tady bude nějaký ten pes, ne? Nazdar! Haha, nechtěl bych být zavřený. Haha. Nechtěl bych být zavřený. Nechtěl bych být zavřený. No tak nějak vyklujem, ne? Ano, jestli to bude kouzlit přes to. Bohužel. Takže na sebe pustíme psa dobrovolně, jo. Já se radši podívám, co je tady? Taky pes. Všude pes?
Mám sundat psy, když jsou strašně rychlý. Jde jako bučka, takže aby šel dozadu. Oh. Nechoď ke mně hlavně. Nechoď ke mně. Nechoď ke mně. Ne. Ne, nehryzej už. Ne, šulí. A on ubírá málo, to je v pohodě. Furt nemůžu tady to použít, to mě štve. Tak, psa jsem rozstavil. to je velmi luxusní. Vylez. Vím, že tam seš. Tady já nevím, jestli tady jde. Aha, já jsem myslel, že tady ještě nějaká komora. Není nic, žádná tajná komůrka. Tak pojď, frajere. Vylez. Posunujou se vůbec? Jde vidět na tý mapce teď. Ojoj, posunujou. A jde, pojď. Uh-oh. Já chci zase uklepený útok. Honem. Když sem doběhne. Oje. Ty co on dělá, já musím čekat, ne? To je nové kolo, nice. Tak vylez. Jo, to je zombík, já jsem si ten čokol zase. Myslím, že tam jsou dva čokolové. Dobrý. Takže tady si můžeme krásně vychutnat zombíčka. Jo, počkat, co má víc životu. Ale samozřejmě může chodit jenom jedno políčko, takže na pohodu. Jo, počkat, chci střílet zase, jo? To já střílet, kouzlo, nazdar. Ze zombíčku padají zlatý. To se mě líbí. Nevím, na kolik procent tady funguje prostorový zvuk. Ale to tady bylo, jo, dobrý. Jo, funguje dobře. A hele. Co jsem otevřel? O! Co to je manévr? Našel si nové kouzlo, naučí se o přetažení na postavu. Wow! Kde to je? Mám zase plnou postavu, ne? Manévr, co to je? Odražení. Wow, a to najdu kde, počkejte. Odražení. Bude asi tady to, ne? Ne. Ježiš, na to kliknul, jsem hovado. Kde je odražení? Je to poslední? Ne, tady to prostě není. Odražení. Naučil jste se kouzlo odražení, nenaučil jsem se nic. Tak, on si skvěl spánne, klepku si radši vemem. Ale hele, on tady není. Tak. Vylez, čokolisko. Dobrý. Yes, máme nějaký konečně oblek. To se na to podíváme. Zdar. Tak. Pohoda, hele, jaký jsem fešák. Musím dal konečně i trenky. Nový trenky si dal. Ne, takový kraťasy. Ty vole, nice. Pohoda, že už jsme trošku aspoň vyzbrojený. Takže nám už je ten kiki klub, nebo co to tam bylo za toho trola. Wow, ty jsi to hezky připravený na mě, člověče. Ha, jde pryč. Nem. Ještě před soubojem. Dobrý, už je po pejskovi. Inventář je plný. Ježišmarja, jak já vyhodím tady to. Jste zajímavý, že já mám furt u sebe tu píšťalu. Charizma mi to nepřidává, tak čemu to je ta pištěla, mě řekněte, čemu? Nic se zahodí. Místo toho ten meč, aspoň. Charizma furt stejný. No, OK. To můžeme teď teda sebrat, když už jsme zahodili tu lepku.
Jo, teď se nám vlastně otevřela tady ta... Op. OK, je tady za náma teďka. Podle prostorového zvuku. On ještě nejde. Aha, on je vedlejší komnať. Ty vole, to co je, kurva? Aha, tady když na to asi stoupneme, tak se stane asi něco nepěkné. Odhaduju. Takže počkejte. My samozřejmě nejsme žádný pokustóni. Jestli uložíme hezky hru. Jak říkám, furt ukládat hru, já na to zapomínám, strašně. Ty vole. Ty vole. To co? Tady trvám, že asi nemůžu vybírat ty šuflata. On se šprajcl. Uf, jak jsem tam vysunul tu šuple, tak on se to asi šprajclo nebo to. Nebo jsem to šuple uhádnul dobře, já nevím. Jaká past, ne? Tady vystoupila dlaždice. Ne, není. Já už to všechno beru nějak až moc vážně. Ale jo, nový tenisky. Ale... Něco vypijem. Nebo ne, nežerem se. Kolik bude, co to máme? Ale jo, nasycení. Tak, tenisky vezmem. A tady není žádný nepřítel, teď až divný. Týko mi leze, koukejte. Tak a já tím pádem můžu dva. Jo, ježiš, on vyleze ještě druhej. Tejpek. OK, pohoda. Ten se ke mně doplazí a bude pátek. Takže hop, hop, hop. Já díkám si udělat ten jeden krok. Možná mě i sekne. Možná. On už nemá vlastně tah. Ne, má. Sek může. Takže nazdar. To tady usmažíme taky. Zabereme si zlaťáčky. A jdeme dál. A ten musím v tom chodit nějak, aby se nestratil. Aha, tam nějakou zkratku tady, tam jsme už byli. A jdu proskoumat dál, tak si dáme potom mapu. Malý balík jídla, nice. Myslím si právě, že chtěl nějakou zvětšit ten inventář, jestli to jde vůbec. No to je teda výhodný tohle. My si zavřeli. Počká, kde my jsme to teďka? OK, takže nám nezbývá nic jiného než jít rovně. To je to takhle se odkryju. Tak, odkryl jsem to. Tady to se mi nelíbí, ale vůbec. Že tady je jenom jedna komůrka. Dobrý, jsme pryč od těch krvavých těch. OK, tady jsou zavřené dveře. Kterých my se jako musíme dostat. Tady to jsou, jak tam byly ty psy, asi jo. Nějaký divný tady. Jo, my jsme si tady to hlavně otevřeli, aby jsme se dostali za tady to. Počkej, já se sem schválně podívám. Sem se dostat už nemůžeme. Já půjdu sem. Aha. Se budem učilo někde tamhle. Jo, já už vím, se to když odemkne tady. Ne? Tady se něco odemklo, já jsem to slyšel, nechci poznámku. Ale, nerozčuluj mě. My chceme, počkat, odemkl jsem to kde? Odemkl jsem, ježiš, kam jsem se to spavnul? Co se chtěl dát sem? Ah, mě to zabije. Zase bychom si to měli uložit, protože samozřejmě je to svině.
chvilku bychom určitě umřeli. OK, tady jsem to dál. To prostě jde tam s tím směrem. Kam zase tady jezdím? To bude asi něco důležitého podle mě. Fakt, jak kdyby to bylo někde tady, to je divný. Aha, tady ne. Já si dám odemklo tady to. Jo, to je ono. Schválně to otestujeme, jo? Schválně to otestujeme, jestli mám pravdu, nebo jestli si je myšlí. Kde to bylo? Jo, už je tady zeď. Super, super, tak to jsem si aspoň ověřil. Takže i takovýhle svěňárny, co se týče tady těch cihliček, Wow, to se nestihl utíct. Doufám, že první bude pes tady. Ok, já bych nejradši šel. Troška dál. Tak, teď mám na vás větší vzdálenost. Pes půjde určitě až ke mně, ne? A ještě mě kousne. Ne, nekousne. Jo, kousne. Ještě mi tvoje roztrhej, ty svině. Zubata. Dar. Wow, level up. Hned se na to vrkneme. Hej, já chci využít tady level upu, jo? Chci využít level upu. Nebo si počkáme na zombíka? Ne, chci využít level upu. Jo, počkat, my během bitvy jsme sice teoreticky mohli, ale jo, my jdem. Hej, co se to stalo, co jsem to dal? To je jedno, stejně jsme museli počkat, než tady ten vyleze. Tato Zubejda. Tak, sundáme Zubejdu. Nazdar. Tím se tady ke mně popojde, dá mě ránu, budu mít tak tolik HPček, že mě ubere jedno HPčku. Ah, to už nestihne, super, to líp. Spoj ukončen, můžeme si udělat level up, kde se to dělá, tady? Ne, tady, ne. To je, jo tady přece je 6 půl, jsem předtím klikal blbě. Magie, každopádně já bych si mohl zvyšovat zase magii, ale taky bych si mohl vyšlo to zdraví. Máme 5 talentů. No, uvidíme. Jasný oheň. Jo, tady nějaký asi expení těch živlů. Tady je oheň. Ten se expí, nejspíš. No to zjistíme, až do něčeho třeba sáhneme. Teď tam bylo nějakých 341, tuším. Voda. Wow, on je tamhle za rohem. Čuklisko. No, jak mě hryzní. Aspoň koukneme teda. Kolikže tu máme 341, jo? 341, a když ho zasáhneme. Jož, to nikdo si nevzal. Aha, tak vzal, dobře. 341, tak. OK, jsme zabili tím kouzlem. Koukneme se 341. Aha, 352, OK. Takže se to navyšuje. Takže tím si asi zvyšujete. Oh, to jsme ve třetím podzemním podlaží, bacha. Teď se nám to asi automaticky uložilo, takže to asi ukládat nemusím. Ale já to ještě prověřím. Uložit. Krypta druhé patro. Ne, tak se to neuložilo. Že si to radši uložíme sami. Krypta třetí patro, super. Naučím, jak z toho něco vyleze ještě. Hezký! A kurňa, chci něco to vyhodit. Něco sníst. Potřebuji jídlo? Nepotřebuji jídlo. To si ponechám radši. Já si vyhodím tu hůlku, protože ona hůlku je. Já jsem, tebe, včera jsem koukal na Harryho Pottera, jsem z toho úplně celý zmatený. Něco v, stejně tady tu manu. Jo, počkejte, já to dělám takhle. Tady to vyhodíme, protože to asi není plný inventář, nerozčiluju. Lens. Tak to si vezmeme, super. Takže to je, že to nemá nějaký
Počka, fyzická obrana. Počka, já zahodím tu hůlku. Zase jsem řekl hůlku. Jestli to nemá nějaký bonusy náhodou. Fyzická obrana 1, 2, 2 až 3 a síla 15. Vidím dobře. Ještě uflétnu, teda skolektujeme, aby se neřeklo. A tady nám už vypadla jenom lepka, tu nebudeme kolektovat. Co to je? Rukavky! Jen tak se plný, už tak se to dej rovnou na ruce, ty hovado. Nice. To my se jenom vybavíme, co to dává? Fyzická obrana. Tyjo, ty, my jsme šviháci. My jsme šviháci. 57 zlatých. Nice. Tak, tady si necháme tu lebečku. Bylo za mnou. Aj, aj, a jsme v řidi, lidi, jsme v řidi. Takže o to jde nic ven. OK, jako se tady prokoušeme. Myslím, že nebude... To je výtah? A všim, jak to dám dolů? A přijede sem nějaký zombík, ale... Všim tak přijede zombík. Škoda. Takže co tady máme na výběr? Pacha, tady to sklepení jsem vlastně poprvý, takže... To je teda divná skrytá místnost teda, ale budiš. Necháme ji otevřenou. Zatímco tady samý odměny dám dávat, ty krásost, 131, to už mám dvě kouzelné naučení. Tam tý červenice. Tady další. Ty vole, tady nás furt jenom obměňujou, to je divný. To je divný, teďko mi něco přijde určitě. A mě štve fakt, že nemám větší inventář. Kolik třebuji už jídla? Furt prostě... Tak co nepotřebuji? Manu asi nepotřebuji, jaký vypiju. Takže tady to se určitě... Ty krásu, co to... Sakra! Nevadí, já to pak prodám, když tak. Takže to určitě nějakou cenu bude mít. Tady už nic není. Už jdu jenom dokola, přesně tak. Jdu jenom dokola. A já jsem nebyl ještě tady, že ano. Jo. Tady se něco stane, já to úplně cítím, že se tady něco stane. Kde to je uložit? OK. Nic? Jsem čekal, že se něco stane. Tak dobrý. Tam jsou brány ven asi. Tady taky nic není. Vstup ty, jenž přicházíš míru. Jo, já jsem naprosto mírový otevřený člověk, lidičky. OK. Ještě jsem tady neprohledal úplně všechny zákoutí, takže já se sem radši vrátím. Tady asi žádný zákoutí nebyly, víte? Ne, tady byl ten most. Takže znovu si dáme mapu. Půjdeme takhle sem. Kde já jsem nebyl? Tady. Wow. Nic tady není. Nic? Vůbec? To je divný. Tady si... To se mě dělá srandu, se mi tady připadá, jakože. Tak půjdeme doprava, no tak co mi říct, nic není zase. Jako už nás to odměnilo hodně, to jako neříkám, že ne. Ale dělá to ze mě srandu, to se mi nelíbí. Taky to je prázdný. Tady taky nic není, to je prostě divný. Dobře. Samo nezbyde nic jiného. Ještě se tady. Jsou zamčený vrata. Tajemná komnata tady bude, ne? A zase tady nic není, vidíte to? Prostě prázdný. Jenom prostě jako asi na bludišti, jenom by se tady člověk zamotal, nebo já nevím. OK, tady byl ten výtah, to je důležitý. Pak tady byly ty dveře.
Který jsou mimochodem taky velmi zajímavý. Ale... Nikon S je tedy výtahem. Výtah ten nás zaveze asi do... On dal nahoru, do vyššího patra na nás to. Takže... A my jsme nemůžeme. Já přicházím míru, ale nemám klíč, vole. Super, no. Takže přicházíme míru, nemáme klíč. Ale... Máme tady možnost... Jet výtahem. To mohli stihnout, mě řekněte. Jak to mám stihnout? Ej, to je nějaký divný. Jak to mám sakra stihnout? My tady máme mít ještě spoustu dalších kouzel, nějaký ty odrážení. Oh, tady máme už nějaký ty jako... Oheň, voda, země, mysl... To byl takový experiment. Ty vole, co teď? Prostě se nedá stihnout. Pojď dolů. To bude zase nějaká blbost. Zase tady rozčílim akorát. Páčka, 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 páčka. Čapka, vole. Tadyčkej to mě naleze do hlavy, tady to. Tady fakt není nějaký ovládací mechanismus, který by nám spustil ten výtah sám od sebe nahoru. To je divný. Já se můžu bugnout, ale když to jde nahoru, tak se tam bugnout nemůžu. To je divný, vole. Teď jsem se... Aha, nic. Jsem si... Chtěl naříkat, že jsem se bugnul někam. To je divný, lidi, prostě... Nevím. Jak mám udělat? Počkejte, schválně. Počkat, patro, vejš. Jsme tady někde. A nám to funguje takhle. Takže bychom se měli vynořit někde tady, jo. Takže on to asi nebude souviset stejně. Ty vole. To je zvláštní. Co za to mostě. Ty vole. Něco zkusím s vámi. Ty vole. Pěkný mostík teda, musím říct. OK. Ne, jo, to se zavřelo, jenom se stalo, že se to něco vylízá. Ale to nemá žádnou jako větší tu, větší... symboliku. To zavřelo, vidíte. Jo, to se asi zavřelo. Protože tady je miliarda prostě prázdných místností. Tady mě úplně totálně deptaj, protože si furt myslím, že tam něco má jakože, že to má nějaký význam, že jsou prázdný. Teď jdu kam vůbec. Jsem kde nic není. Nice. No. Takhle. Ten výtah asi dneska nevyřešíme. My půjdeme akorát tak zpátky.
Jo, počkat. Jak my půjdeme zpátky, co jsem to řekl, když mám zahrabaný ten východ ještě k tomu. No ty vole. Máme zahrabaný východ. Já už jsem se těšil, že jdu do města. Sakra. No co teď? Počkat, co je tady? Co? To ukazovalo, jako by tady bylo. Ty na tom stojím. Tady něco je, ale nevím co. Zkusím zase hodit tu letku, třeba je to nějaký tajný závaží. Dva, ser. Dobrý, on to vyhazuje, takže... Hop. Hop. To vlastně něco stalo. No nic moc závažného. Jak prostě vám udělat, že stojím ve výtahu? To já jsem rychlej prostě. Jeho rázně rychlej. To prostě... Wow. Dobrá lidičky, takže jsme se sekli na úplně libovém místě. A nejspíš se uvidíme u další videa. Já mezi tím jako zjistím, jak se tady tý lapálie prostě se dostat. Já se tady sejmnu. A doufám, že se uvidíme u další videa, doufám, že se vám tady ty videa líbí. Mějte se fajn a zatím čau!